Prvním mladým řepcem je řebec Karachi from Second Life Z. Plemeno Zangrzajde, narozený 20. května 2013, s mírami 166, 175, hrudník 180 a holeň 21. Chovatelem pan Thierry Hendrix z Belgie a majitelem je pan Michal Boček Sidřina. Rozměru 166, 175, 180, holeň 21. Jeho cel je v současnosti druhý nejlepší plemenný řebec na světě, řebec Kanan, který se pohyboval na místě prvním loňském roce. Toto pořadí se přehodil právě s řepcem Diamante Semily, kterého jsme měli v průběhu dnešního dne také. Kanan je synem řepce Voltaire, tedy Kaleto jedna, je z matky po Sylvester. Matkou Karachiho Dakota Second Life Z a Ko, další světový řebec po Ugáma Hoš, matky Renita Kutry Pusky ty dva. Kanan dosáhl ve skoku na mistrovství Evropy s Michelem Mechánem v Francii a dokázal zvítězit v poháru národů na bod. Trochu udal řepce jako Havri Davis, kavalier je Horioso, Poker de Dil, Kvanan, Zoro, Kvirinal, Evibor. Nezapomenutelný je samozřejmě Vala Nino de Bizonet, Steve Gerdáta, který zvítězil na olympijských hrách v Londýně 2012 nebo úně Plisna. Zbýváky, pořadatelům a komisí.